Это зрение очками. Если за не делаем его все. Давай, Ваня. Вообще. Конечно. Když začneme na mě, pane, nebo čas na mě, ten. Jestli jenom tady. Já se jenom podívám, jak mi tady. No, teď už to taky mám. Jo, je to tady. Jo, jde to. Pozbude těžký, teď já se tam musím lepší. Tohle je těžký. No ono už vždycky chvilku, něco bych v pohodě. Sáto už vždycky. No, na to běží. Jo, jde to. Tady to jde. Ok, nebavím to zase tak jedem. Dobré, tak já už musím přijít. To je to. No. Že. Počkej, kde vy tomu vidíte? Podívejte se ještě. Ano, takhle to je. Já jsem ani nevěděl, že vy tam vlastně nevidíte. Já jsem nahoru. Potom na to kolku. To dám to zase. Já počku. Nevadí. Na to dovat se do smíčky. A aby to mělo nějaký jasný smysl. Tak já až mám to dovat. Thank you.
Ich hätte das Ding so lange gehabt. Es hat aber gestört. Yo, oh, yeah.